Žijeme sen, který se nám nezdá. Započal v Bratislavě, bylo krásné ráno. Tehdy se zrodila a zazářila hvězda. Kývali šťastní lidé, ano, ano, ano. A tady ke kolébce nesli lidé prosky, klaníce dítěti a vznešenému jménu Andrej. A také příslušníci státní bezpečnosti, kteří se poklonili budoucímu členu. A místo komety nám zasářil čáp bílý, jenž přinesl dítě, které leželo tam dole. Příroda dokreslala výjimečnou chvíli, v skutku svěží vůní řepkového pole. Koukněte na Andreje, která hrdě kráčí, rozdává koblihy, slibuje hory doly. Nevím, zda k smíchu je to více nebo k pláči, ač je to dojemné před zvyklou zemi jako sory. Říkám, ne, moje země není firma, ne, svoboda je stále silná, ne, možná, že se stanu psancem, ne, ne však Andrejovým zaměstnancem. Já chci žít ve svobodné zemi, ne, obávám se probuzení, až pochopíme, kdo nám vládne žít, nemusí být vůbec snadné, ne. Jo a komunisté do čapího hnízda, sedněte a zapnout bezpečnostní pásy, zařadit tam vůdku, přidat plyn a bude jízda, a za 4 roky nám zase nevzdejte hlasy. Schovanči se zdračí, hnědí kamarádi, dovolím jim vydat jejich totalitní žvásty. Hlavně pěkně hlasujte pro návrhy mé vlády, a do bude líbě, přitom nastanou zlé časy. Ne, říkám stále, dokud je čas, ne, nalivzdám jeho svůj hlas, až skoupí všechny televize, ne. Za peníze, ne, moje země není firma, ne, svoboda je stále silná, ne, možná, že se stanu psancem, ne, nevšak Andrejovým zaměstnancem, ne. Ne. Jmenuji se Andrej Hnízdo a jsem váš nový učitel. V mojí nové třídě každý má své místo. Ten, kdo ho nemá, tak je všichni nepřítel. Media hned blázní, když se ztratí nějaká stovka. Je to kampaň, je to jasná účelovka. Co po mně furt chcete, jasně jsem vám řekl, že za Čapí hnízdo může Mirek Kalousek. Je to kampaň. Děti, opakujte. Je to kampaň. Je to kampaň.